Tak, čusbus, tady Bertus, vítám vás u dalšího pokračování hry Seven Days to Die. Mám krapet na chcípaný hlas, takže budu mluvit jak mutovací puberťák. Jinak, co dneska plánuju, malinko to tady upravit. Hlavně dolů, abych to tam neměl takový debilní. Teď vyházím věci, co jsem vytěžil a natěžil, když ono se toho se moc nevejde. Ale našel jsem teda důl, tam je uhlího jak nasráno, to je úplná paráda. Takže to tady teď vyházím, ať to u sebe netahám. No, tak a teď mám tady... Pardon. Takže... Z těle těchto udělám dolů. To bohatě stačí. A tady už jsem vlastně betonek udělal. Tolik koukám nemám... Tak, ono to ještě nestvrdlo zase. Zase to bude tvrdnout půl roku. Chci to tadyhle teda dodělat, doladit. Tak, ať to je hezčí a ne tak hnusný. Kam až to vede, jo? Moment, tady mám vlastně tu díru od těch zombíků, no tak to tady jen takhle připlácnu a koukám, že si můžu dát dělat framey ještě. Jelikož jich mám málo. Dřeva mám habaděj. No to nechám už takhle a tady uděláme druhou stranu pěkně. Dneska nikam nejedu, teď koukám na vytížení procesoru. Jak jsem zjistil, ta hra je kurevsky náročná na procesor. 80%, měl jsem tam i 94%. To mám procesor i5. Jo, i5 s 3,2. Giga. Hertz, nebo jak to je. Já nejsem znalý těchto těch názvů. No to je parádička, hned to vypadá líp. Není to tak škaredý, jako to bylo předtím. Ale rozlíhá se to, jako bych byl v jeskyni. Tak, tady to asi takhle nechám. Tady bych to mohl srovnat, ne? Teď je to v jedné rovině. Tak, to je ono. Akorát si musím přidělat jednoho žebříka. Abych vůbec vylez nahoru. Tak. Asi dám teď bokem snajpera. Jajajajajajajajaj, zase to budu otáčet jako kot. Tak, výborně. To už je lepší. Hele, tady mám ještě jednu. Jo, to je mezera vlastně, taková pitomá. No, to nevadí. A tu se vyprnu. Co s tímhle, já nevím, tohle ještě, kdo ví, co tady budu s tím provádět, tak to zatím nechám bejt. Tady by asi chtělo prdnout dveře, které se mi tady někde válejí, tadyhle jsou, paráda. Tak je tam šoupnu. Tak, pěkný dveře, ještě si je vylepšíme, nevylepšíme. Mrknu, co tady mám na to, mám tady, no dám jenom z tohohle. Necháme takhle. Nejsou tak pomalý jako tyhle. Že ty už přeci jenom jsou zvocelý a ty už něco vážej. Takže tohle zase fláknu zpátky. To tam nehodíme, protože to je plný.
Tak a teď jsem ještě byl požádán, když se to takhle, abych tadyhle prdnul, bych z toho udělal koustěnu a to bych chtěl pomalu až nahoru a to bych ještě musel tadyhle, ať tady není tahle hnusná mezera, hele, ale bych chtěl možná odkopnout ty, hej, kurvajs, proč mi to teď nic neukáže, zase se ze mě dělá hra kozy. Ale já tudy má chodím nahoru, takže si tady asi udělám nějaký výlez, jestli sem budu ještě někdy chodit. Tady mě přišlo, že je něco zničený už. No nic. Tady udělám výlez. Tohle to je. Já si to můžu sebrat i z druhé strany, no to radši ne. To radšej ne, takže to zadělám. Tamhle prdnu ještě jednu, tady kopat nebudu. Nechám to zadělaný. Tak. Tady bych udělal průchod. Do jedné rovinky. Jak to, že to hřeje skrz stěnu? Já se nechci ohřívat skrz zeď. No a dám dělat ty tamty. Tohle bude za dveřma, nebo to bude, jak to bude, jak ono tohle udělám, krucíš. Doufám, že ty dveře nespadnou. Ať máme ten domeček pevnější. Tak, když jsem u té pece, tak dám udělat tyhle ty. Nevím, 30 by mohlo stačit. To se dělá rychle. Když zrovna toho můžu využít a vytáhnout tam, co mám. Šup. Začne montovat. Si to beru takhle voslovsky. Tak a namontujeme si to pěkně pořádného materiálu. Železobetonového. Doufám, že mi ty dveře nesplnu. No tady ty udělám asi na ostro. Budu teda na to potřebovat železo. I kuku. Tak, teď to teda omáčíme. Tak a zombici, můžete přijít. Tak. Kolik mám železa? A dost? Ha. Musím mi zbourat. No, je to rychlejší. Tak. Signorita Chujanita. A tady prnu ještě jedno patro a to udělám.
všeho. Tak, tyhle ty bych měl. Jo, dělá žaše uděláme žebřík, no. Božínku. Ty bacily mě dneska zabijou. No tak, šup tam s ním. Jo, tady jsem na to zapomněl, do prkna. Krumpl. Rozbit. Takže dneska to je takový technický díl, opravárenský taky ne. Já už mluvím z cesty. Už to mám asi za pár. Tak, a tady bude asi potřeba hodně tady těch. A když to udělám takhle navrch, tak se stane co úplný hovno. Nop. To je jedno. No tohle to bych asi odseknul, tenhle cucflek tady, cecek. Škaredej. Ať to je trošičku do rovinky. Tak. Aspoň získám nějaký stavební zkušenosti, ale já toho mám furt málo. Já to mám furt málo. Šup. Jenom to kalipéro. Ne, tady nemám. Tady mám akorát tu červenou skřínku. Ale to nevadí. Máme hlad. Zase trošku. Dokrmíme pupek. Lehce. Tak, 12, ještě 4, 3, 2, 3, 4, 8, 12, 17 dokonce, tak. Hele, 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 není to nějaký nízký, ty vole? Tak panáčku, zase to můžeš rozebrat pěkně krásně. A dá to odřadu vejš. Že to je na Pikachu. Amatér. Ještě jsem. Tak, výborně. Co? Kam to strkáš, vole? No, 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 no. Jo, ne, tady ještě chybí. Tak. Dělám ze spoda. Ještě tady mám tenhle. A to je zbytečný už, ne? To asi už nechám takhle. Tak. No. Sem se vejde nebo ne? Hejde, výborně. No a tady bych mohl dát rytíř.
já nevím, jak se jmenuje. Není tady, Odin, hač. Hača mača. Výborně. Trochu ho oplechuju. A. Co? Já už nemám železo. Ty vole, kde je? No, to jsem oplechnul pár frameů, než přešli do betonu. A co z toho hned vzniklo? Ty kráso, kolik máme? 10 hodin. Tak jak pak je venku? Venku je hezky. Máme tady krásně. Krásně osvětlíno. Pojď dolů, pojď. Ještě jsem se chtěl podívat. Jak to tadyhle přisvětlím. Pojď. Kam já to dal? Buď to sem. Ne. Sem ne. Co hledám? Tohle. Tohle hledám. Tak. Stromečky rostou, parádička. Takže tebe. Jde tam lopatou hrábnout. Jde. Paráda. Pičo! Ty debile! Jo. A prosvětlím beton, dobrý no. Tak jsem kokot přišel o lampu. Ach jo. Tak. Svítí to až skoro sem, to je dobrý. Já tam mám ty tmavý místa, kurňa, někde. Jo, tady mi to svítí do toho, ale jelikož mám vyplý stíny, co? Tak, to není zrovna ono. Co pak? No prosím. Jde to. Tak, přeplácám to tady světlama. No, procák furt, 80% teď tam mám a to najdu na motorce. Paměť v pohodě, 63%. Ale proč se to teda nepobírá, tak asi proto mě taky ta hra tak nějak cuká. No, tak teď, tady to bych měl hotový. Když mám u sebe ten beton, tamhle jsem to chtěl opravit. Železo zas není. Pardon. Tak co je? Ježiš, to je debilní, to je debilní. Au, no. Co je? Kurva, já už zase nemám ocel u sebe. Co to je tamhle to? Teď jsem tam něco spravil. Aha, žebřík jsem opravil. Pozůstatek. Tak, opravím ještě tyhle spajky. Jo, já už nemám ani dřevo. Koukejte, růst stromečky, nestíháte. Tamhle ty jsou taky všecky malý. Chci, aby mi ta alej konečně vyrostla. Ten bílej asi pošlu k zemi.
vypadá. Dneska je klídek, nikde žádný zombik. Jo, ještě tenhle jsem chtěl zpevnit. A opravit tady ten spike. Asi by to ještě chtělo přidat, ale zase nemám tolik dřeva a chtěl jsem vlastně, jsem na to úplně zapomněl, ještě pro ten nitrát a potřebuju tam ve dne, v noci tady nebudu šašit. A pokecáme si tady se zombíkama a zajedeme si pro dáreček, co nám posílaj. Ty vole, zas tamhle jo, já tam nechci už, mi se tam nelíbí. Jo, já myslím, že ho minul. A ono ho to trefilo, no tak to je bezvaný. Tak je to máme. K sakru. Takový kokotský místo. Nerovným, hodně nerovným terénu. Já potřebuji hrábnout pro ten nitrát tady, co tady zbývá. Víc toho už tady asi není, člověče. Kde seš, tadyhle? Jo, dobrý. A to je všecko, jo? To si děláte koziné. Jo, tady už jsem se prokopal hned. Serte. Je tam, koukej. On se mi schovává, hajzlik. Ty vole, tam zase nedošáhnu, to je na prd. Bravo. Jo, je tady ještě. Paráda. Trošíček. Tak se teda přikrčím, no. Teď to zase spadne. Se mnou, tak si vlezem dovnitř a nebudu padat. Hele, někdo mě honí. Nějaký honí mír. Jdete mě pomoct těžbou? Hej, ty kravko. Škej. A máš to. Divný, že je ten nitrát jen takhle z krajíčku, na krajíčku. To prdá, já dneska mluvím jak imbecil, ty vole, já už se na to vyseru. Nakonec se dostanu do rovně silnice. No, zas nějaký pičus tam haleká. Wow, já se zahrabal moc. Ty svině! Au! Au! Au, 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 ty kreténe, zasranej, už jsem ti usek ruku a přitom tě mlátím do noh, ty svině. Ty vole, ty mě sereš, kriple, blbej. Ty vole a další tetka. Ježíš Maria. Máš to, svině. Wow! Co máš? Dík. Co máš? Dík. Co to je tady za džuznu? To ale není ode mě.
To je asi za tady, od těch jojíček. No krása. Hned takhle na kraji. Musím toho využít. Než mi to rozeberou oni, parchanti. Mi to tady furt mršej. Ježiš, když si vzpomenu na verzi 13, tak taky. Ale tam byla chyba vygenerování terénu a tam bylo město. Tam je, to bylo odříznutý a stěna a hned za stěnou bylo olovo a všechno. Pak jsem tam kopal hned u městečka a to byla paráda. Tak, to je všecko? Tak vydlabu ještě ten písek, jestli se něco neukáže. Kolik je? 14 hodin. Podívej, tamhle máme nitra další. No hezky. No kurňa. Ty kráso. Pak se odsaď dostat, že nějak. No, jsem v prdeli, kde to jsem? Tady jsem. Kolik mám u sebe dřeva? Jo, dobrý. Mám dva framey a jo, tadyhle dřevý mám, paráda. Hele, tam ještě zůstal nitra, taky. No, vážení a milí. Mě asi odvezou. Sorry, že vás otravuju s nějakým těžením. A ještě ten Šuli mi bude vykládat, že má hlad, no taky dobrý. Nic nebude, žádný žraní, vole. Na žranče. Takže asi pak nějaký den to tady ještě budu muset se nějak líp opevnit. Já nevím, abych to tady mohl vytěžit. Nebo stačí venku vymlátit, tak když mě dají pokoj, tak to bude dobrý. No krása, stíhá nádheru. Ale proč mi to dává kámen? Já nechci kámen, já chci ten nitrát, sakra. Ty vole, to bude střelnýho prachu, to budu moc pak pálit ve velkým. A ještě to olova není dvakrát moc. Proč mi to dává jenom kámen? Když tam vidím nitrát, svině. Falešná, falešný textury. Prolhaný. Živý textury tady mají. No jak je to možný? To snad není pravda. No tak furt to ukazuje, že tam je nitrát a furt mi to dává kámen. No. No. Tedy, asi takhle. Už mi to tu padá na hlavu. Mám tady důl krásný na nitrát, no ty kozo. Kde máš tu kozu, vole? Prd, prsk, mrsk. Tedy. Jsem potěšen. A tam už je železo. Wow, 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 wow. Jejda, teď se mi tu asi rozbil nitrát. Jo, já nesvítím. Ale už se stmívá 3 hodiny. Já bych potřeboval pro ten balík ještě, co mě poslali. Tady zase mám trávu, kde se tady vzala. Travičko zelená, ty si moje potěšení. Tady ještě teda nitrát bude. No ty vole, tak to je boží. Tak to je boží. To jsem nečekal, že najdu takový krásný množství nitrátu tady. A to je díky tomu, že je tady
chybně vygenerovaná silnice. Že to tady hnulo celkově s terénem. Teda je to třeba blbá domněnka, já nevím. Fuj. Maniaku, máš padat na CS-ko. Co no píše, ať padáš na CS. Tak nočko, já jsem mu to vyřídil. Jo, jenže to je záznam, tak nevím, když si to zkoukneš a jestli si to poslechneš. Jo, zas mi to dává kamený do pr... Dele, dělej, pohní, vole, za chvíli končí den. No, tak tady by to bylo v prdeli, neboli pryč. No, i když... Šťourat budu dál, ale už ne teď. Mážu to vyházet, kolik toho mám teda? 784. Ty vole, moment, tohle taky nechci. Mažu domů a pojedu pro tu věc. Tak stromečky tady hezky koukejte růst. Moment. Hál ne. No tak. No, já to nechtěl cementovat, víte? Já to chtěl jenom opravit. Tak, smůla. Takže, no, hezky mi to tady tvrdne. Vidíš. Jejda. Už mám další kvantum kamene. Tak, bláto, železo, nitrát. Už mám přes 1000 nitrátů, no to je úspěch teda. No. Jídlo, máme hlad, ale nemám co pít. Jo, něco málo tady mám. Budu muset zase vařit. Tak to spláchni. Jo, tohle. Ať mi nekručí v žaludku. Takže mě už pitivo došlo. Moment, tu plechovku jsem tam chtěl hodit. No, místo mám. Jo, výjezd je tadyhle. Tady by asi chtělo dodělat podlahu. A trošku to taky asi nějak spitlíkovat, ať tady není tahle ta jáma velikánská. Tak to jsem zvědavý, kolik to bude brát za jízdy na motorce. Hopla, hop, hop, hop. Je tu Lido op. Díra tam je furt, ty vole, ne? No do prdele. Ani po tom, co jsem vypl a zase zapl hru, se to tamhle nespravilo. Tak to je blbý. Maso potřebuju, vidíš to, ty vole. No. A zase nemám nůž. Tak sorry, já tě naporcuju sekírkou. Maso ven. Ale nechci. Tak, teď se musím nějak vyhrabat nahoru. Zaber, jo, výborně. 300 z místa, jdem. Ale já chci doprava. Počkej, jak on tady je ten terén, pitomej. Přímým směrem, přímo kupředu, dopředu, rovnou za nosem. A rovnou bych si měl nazbírat kytičky.
Teď zase jedem po předním kole. Dobrý. Tady už to známe jak svý boty pomalu. Nebo teda aspoň to mám zobrazený už několikrát. Hele, já už to přejel, ty vole, kam se rozjel. Hop. Tak kde je? Kde seš ty blbá bedno? Víš co, já slezu. A bedna je někde v prdeli. Piercing! Berem. Brka nechci, ale teda... Zas nemám bednu. Co chceš, tanečníku? Aha, on už byl asi mrtvej. No, tak já se jdu podívat pod zemi, jestli ho tady nenajdu. Kde je? Jo, tak asi jsem přímo nad tím. Tak jsem zvědavej. Ty vole, fakt pod zemí. Návod na snajpera. Konečně mám pažbu na snajpera. A pár nábojů, dobrý. Tak nakonec to bylo kousíček pod zemí. No tak to je parádička. Tak pane, co jsi měl? Chtělo by to nazbírat nějaký květinky. Trošku to tu vyzbírám. Tady jsou... Co je tady? Nic. Tak popojem kousek dál. Vrátím se do hnízdeček. Péří. Vejce, beru. Ale kam je dám? Jo, tamhle místo. Bezva. Co to je? Zajíc nebo slepice? Já mám nějaký dvojí vidění, sakra, já se na to musím vyprdnout. 7:15. Šup, šup. Vlastně nějaký pičus. Tady ještě kytička. Kde domov můj? Tam. Tam. Tam tuda. Wow. Čkej. Jo, tady to mám celý projetý. Tenhle flek. No a tady je ten nitrát a pak bych ho čekal tady pod tím sněhem. Někde v zemi. Pojď, jedem. Musím končit. Zase do ní musím mlátit lopatou, no. Nic nemáš. No, šup. Sbírám tady ty žlutý květinky. No. Tak, motorko. Já jsem tě kurva nechal. Tady ještě vidím tohle.
A tamhle je. Bych ji měl asi nechat rozsvícenou, když z ní jdu pryč. No a mažem dom. Prdím na to. Vidíš, mrknu se, co je tady. Fuj. On jsem teda minul červený, ale to nevadí. 7, 12. Au. 12 a 7. Co jsem to tam zahlíd? Se mi zdálo, že jsem viděl jelena. Blbá motorko, proč zase praskáš? Proč to dělá? Zase ubylo 18%. Ty vole. Peří nechci. Nelez tam, spadneš a zabiješ se. Fuj! Jo, ty vole, jsem se lek. Ano, tamhle vidět ten důl, kde jsem našel uhlí. Že ho tam je. Hned za zatáčkou. Tak jo, pryč odsaď. Je to tady bagli na tvrdo, trvale. To měl Pepe taky. Udělal si věst. Ty vole, z motorky mám 61%. Měl si věst a pak se to tam posralo, chyběla tam textura a ztrácela se mu ta motorka. Chudák si tam užil. Tak, my jsme tady. Čtvrtěnou sum. Zajímavý. Aj! Tak, snívá se, jak to tady mám osvětlený, no nádhera už teď. A tamhle to je ještě takový tmavý. No, to je ještě takový tmavý místo. Tam. Jo, no trošičku tam světlo je vidět. Uvidím za úplný tmy, až bude horda. Hlavně vidím na silnici tamhle kousek. Svítící skálu tady mám. No a já musím končit. Omlouvám se, nevydržím do konce, už to mám dost. Bacily mě ničej, svině jedny. Takže mějte se krásně. Nevím, jestli o víkendu něco natočím. Musím končit, mějte se. Čus, bus.